Mou vášní je budovat, stavět, dávat věci do pořádku. Nevadí mi střídání ročních období, změny počasí, je mi jedno, jestli je noc či den. To, co chátrá, opravíme. Akusticky vychytaný prostor, kde je nepořádek, tam uklidíme. To, co spadlo, postavíme znovu. Když chcete dům, který má svůj účel, dobře se v něm bydlí a navíc vypadá hezky, pozvete si architekta. Proč to tak neudělat i v politice? Co slíbím, to dodržím. Jako budoucí hejtman bych vám ručil za to, že naše domovy budou ještě lepšími místy pro život. Jsem Martin Kupka a postavím kraj na nohy.